tak dnešní zápas rozhodli přesilové hry, protože my jsme neskorovali a dostali jsme dvě branky oslabení. První berem, to střela z voleje je trefená, ale ten druhý byl z našeho nedůrazu a to nás mrzí. Tam jsme to zahali špatně. A pak jsme inkasovali ještě v naší přesilovce, aby to nebylo málo. Ale ve hře 5-5 jsme nebyli horším týmem. Domáci jsme jednoznačně přestříleli, byli jsme daleko aktivnější, daleko víc na puku, daleko častěji v útočním pásku. A myslím si, že to 3-3, i když to padlo 4-4 před koncem, takže bylo zaslužené, protože jsme se zatím šli. Bohužel prodloužení. Jsme propadli a Pardubice na to čekali celý prodloužení na to, aby odjeli, aby nás přečíslili, toho se dočkali a z toho zápas rozhodli. Tak já bych navázal, že dneska můžu nás pochválit za přesilovky, které jsme sehráli slušně. Můžu nás pochválit za oslabení, které bylo strašně moc. Já nevím, ještě můj stoupitku, tak jsme měli nějakých 17 minut oslabení, což je strašidelný. Ale odehráli jsme je velice slušně, takže to byly pozitiva. Pozitivum obrovský výkon Frolika, který chytal fantasticky. A souhlasím s tím, že ve hře 5-5 Boleslav dneska byla lepší, byli důraznější, měli lepší pohyb, byli víc na kotouči a asi ta remíza byla spravedlivá. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.